Dneska tady živrejko z Minecraftu. Dneska tady máme novou mapu, která se jmenuje Pam's Harvest Craft. Jde v podstatě o tom, že v podstatě my tady budeme mít takovouhle malinkatou zahradu, ve které v podstatě budeme mít jediný úkol, a to, aby jsme tady zasadili nějaký věci a ty bychom měli potom prodat a za to získávat peníze. Prostě jednoduše, pokud si pamatujete, když jsme s Maky měli nedávno takovou modovanou sérii, která se jmenovala Venmaky Crafts, tak to bylo z modpacku Forming Valley. A tam v podstatě jsme měli úplně taky na to samý, že v podstatě my jsme tam museli pěstovat nějaký plodiny a ty plodiny, když nám vyrostly, tak jsme je museli prodat a za to jsme měli peníze a mohli jsme si upgradeovat v podstatě naší farmu. Tohle to v podstatě budeme dělat tady na této malinkatý nový farmičce, kde momentálně tady do tohohle budeme teda dávat všechny ty plodiny a přes noc, když se vyspíme, tak v podstatě za to získáme peníze. Bude to docela zajímavý, musím říct, že se na to celkem docela dost těším, i když možná shipping containery asi bude spíš to tak typa nevím, k čemu je tady to, to se ještě asi zjistí. Nějaký greater, to nevím vůbec k čemu je. Nicméně jsem na to hodně zvědavej, bude to celkem zajímavá mapka, bude to něco podobného, jak jsme točili nějakou tu farmářskou mapu jednou, teďko nedávno. Pokud si ji pamatujete, doufám v to. Takže asi tak, doufám, že se vám bude velice líbit, nezapomeňte hodit like a budeme určitě v této mapě chviličku určitě dělat nějaký ty farmářský práce, jsem na to hodně zvědavej. Takže jdeme na to, když tady bude lidi 800 lajků, bude to vážně paráda a nemusel toho pořádně vrhnout, tam byl dokonce i Enderman divný. Ok, mám tady když tak i na začátek takovouhle knížku, ve které je teda momentálně teďko všechno popsané, co bychom tady teda měli dělat. Do háje, Enderman, nebyš do hajzlu, nevím, proč tady furt do mě jdeš, vypadni. Já chápu, že máš kytičku, tak jako co tady s tou kytkou jako sakra budeš dělat. Ok lidi, já jsem si tady momentálně teďko přečet nějakou tady tu knížku, teda i když mi tady ten Enderman food neustále chtěl zabíjet, bylo to fakt divný. Nicméně teda přečet jsem si teda tu knížku a vím teda plus minus, co bychom tady měli teda dělat. Na této malinkatý farmičce teda máme možnost, že budeme teda tady samozřejmě pěstovat nějaký věci. Takže to bude celkem zajímavý, koukám, tady máme zajímavé věci. Barley. Barley seed, sweet potato, počkej, barley seedy ty rovnou tady můžeme teda rovnou házet do toho, aby se nám teda zase samozřejmě zasadili. Sweet potato bychom teda taky možná mohli teda zasadit, i když teda, no, již nevím, jestli se mi to teda zasadí, jo, zasadí se mi to, super. Určitě to tady budeme i zasazovat, ten barley teda určitě si teda jen necháme, protože a jelikož to můžeme teda někam potom prodat, uvidíte, ještě vám to teda ukážu a jak, co a jak se tady dá prodávat a co ne. Nicméně potom samozřejmě můžeme zajít do města, protože tady dokonce máte prej i město, ve kterém momentálně nějaký lidi prej potřebují od vás pomoc, že jim máte ještě tak něčím zpomáhat. Jsem celkem zvědavej, co a jak tam budeme moci dělat. Nicméně co je tohleto, ty kráso? To by mě celkem zajímalo, co tady jakože dělá vůbec, asi nějaký možná bug, já nevím, hej. Je to divný, nicméně, předtím, než ty věci vůbec prodáme, prej máme dávat tady do tohohle greateru, už jsem se na to kouknul, takže to do toho teda hodíme, a greater now processing, this may take some time, ok, máme mu dát jako chvilku prostě počkat, a ok, barley tier 1, takže máme teda tier 1 nějaký věci. Tohle to teda hodíme sem a zítra bychom tam teda měli mít emeraldy, takže super. Nicméně, tady máme teda další naší farmu. Co je vůbec toho? To je nějaký vajco. Je, to jsou ty včelka. Nice. Jo, to jsem vám chtěl říct, my tady vlastně můžeme i to, my tady můžeme se starat o včeličky, což bude taky super. Jinak vůbec totálně nevím, co by mělo být třeba vůbec v tomhletom. Počkej, koukneme schválně nahoru, tady by měla být na 100% voda podle mě. Násypka na předměty. Tam vůbec totálně třeba nevím, co bychom jako asi měli plus minus dávat, no nevím, to je asi jedno. Tady bude mít určitě teda zvířata. Když tady spíš slyším teda pavouky, ty kráso. To se mi moc jako nelíbí. Co tady tyhle ty slepičky? To vezmu si ty vajíčka tady od vás. To fakt vypadá divně. No, dobře, no, nebudem to asi řešit. Ale hlavní je, že tady vůbec nějaký zvířata máme, to je hlavní, že jo. No, můžeme tady teda pěstovat docela dost věcí. A prý se máme teda vydat do města, což by mělo být asi teda tímhletím směrem, předpokládám. A furt tady koukám jako, co je tady tyhle, co, najednou o tom mizí, co je sakra tady tohleto?
To je jak kdyby to byly nějaký bugy na té mapě, prostě je to divný. Nicméně, když zajde sluníčko, tak rozhodně, jo, your shipment has been sent. Ano, slyšeli jste, nebo slyšeli jste, viděli jste teďko tady momentár. To si dělá telegraci, že vojí ty creepři to tady ničej. On tady není nastavený, že to nemůžou ničit, to si dělá telegraci. To není moc jako dobrý, abych se přiznal. To se mě teda evidentně ani moc jako nelíbí, já jsem si teda myslel, že to bude nějak lépe ošetřené. Nicméně, teda můžeme jít teda do toho města. Jsem hodně zvědavý, co tady teda najdem. Dost by mi to celkem jako zajímalo. Tady prostě jsou lidi, kteří prostě potřebují naší pomoc, takže uvidíme ty krásu. Hele, skvěle, tady vlezeme dovnitř, dobrý den. Jak se tady máte? Potřebuje mě tady někdo? Potřebuje někdo Vendelína? Evidentně asi ne, hej. Ne, evidentně mě tady nikdo nepotřebuje, je to divný. Tak, jako nevím, kam mám teda vůbec jako jít, abych se přiznal. Vůbec jako nevím, jestli tady třeba někdo bude, kdo by mě třeba jako potřeboval, hele, nevím. A dost by mě zajímalo, jestli tady třeba bude dokonce i nějaký obchod, který by mi třeba nabízel nějaký věci na farmaření, protože jestli jo, tak by to bylo super, že jo, přece jenom. Ale problém je teda, že já už nemám ani hunger, jo, hele, tady dokonce kráva byla. Ok, cápek je tady nějaký. I've heard the lady of the harvest appears in the mountain after a beautiful harvest. Ok, tady za, jasně, tady si můžeme kupovat všechny možné různé věci. Já tady Blue Feather, tak tahleta věcička je dobrá na vylepšování toho Greateru, takže to se určitě bude potom rozhodně hodit. Nicméně, já si jdu na ten parship, která si evidentně asi s ním, protože nemám žádný hunger a chci se dostat rychle domů. Protože se chci kouknout co teda a jak. Jak to v podstatě tam u nás jako dopadlo. My jsme to tam teďko nějak teda tady sdělali. Víš, kudy mám ty krásu jít teďko, já abych se přiznal, tak vůbec nevím, kudy mám teďko jít, ale předpokládám, že asi tady tudy. Jo, mám tady pořádnou tu džuznu, že jo. No, my jsme tady teda nějak udělali a měli bychom si teda počkat, než nám přijdou teda nějaký ty peníze, takže půjdeme teda asi teďko chrápat. A budu doufat v to, že se mi to teda jako poslalo a že prostě získáme nějaký prachy za to. Že koukám, že tady to úplně totálně prázdný, to je úplně divný, až jak je to prázdný, že jo. Hele, jdeme chrápat, uvidíme, co se bude dál dít tady teďko další ten den. Your payment has arrived, paráda, takže evidentně nám přišly prachy, takže uvidíme, co a jak, schválně. A mě je divný, že tady spousta monster. Co tady vůbec dělat ten sněhulák furt neustále? Kámo, nechceš si třeba jako hejbrout? Halo? Já nevím, je to divný, nechce se evidentně hejbnout. OK, smaragdový blok a zároveň emerald, nebo takhle emerald, 6 emeraldů jsme dostali. Paráda, to je docela fajn. Abych se přiznal, ale teda jako moc to tady teda jako nevyrostlo. No, to není moc dobrý, abych se přiznal. A hlavně nevím, jakou mám. Počkej, to je na včeličky. Sem můžeme dát včelky. The appear will now generate items for 5 minutes. Jo dobře, takže z toho budou padat věci. Počkej, takže tohoto hodíme sem a sem. Z těch 3 úlů by teda měly padat věci. Za to jsem celkem zvědavej. Co vůbec máme tady v té chajdě? Evidentně vůbec nic, já jako nechápu, co to tady jako, k čemu to tady je, vůbec tady jako nemám potuchy ty kráso, nemám vůbec potuchy, a když si mám třeba udělat jako nějaký věci, jako například, když si mám třeba vycraftit nějaký itemy, že třeba potřebuju nějakou teda hůlku, nebo hoe, bych si měl udělat, abych si tady třeba mohl zasadit něco, halo, to mi třeba jako musím říct, že v té mapě docela dost chybí, a tak nějak jsem jako očekával, že v této mapě si bychom, no, na této mapě bychom si možná udělali jako minisérii, ale jak tak koukám, tak spíš teda ta hra mě v celku zklamala. Vážně jako, docela mě tato mapa zklamala, ale koukám, co teďko jsme tady získali. My jsme získali tady nějaký věci z toho, redstone, nechápu proč. Získali jsme redstone, blackberries, železný nugget a cukr. OK, blackberries, dobře, počkej, mě si zajímalo, jestli můžu prodat i tady ten redstone, schválně, můžeme prodat redstone, já myslím, že možná asi jo, uvidíme, jak to, i spíš to asi, to poznáme na konci dne, co teď ten enderman neustále chodí a krade věci,
To mě celkem štve, jak tady máte i milion těch příšer, že to není osvětlený do háje, nebo není to vypnutý. To je prostě retardovaný. Musím říct, že ta mapa mě dost zklamala. Já jsem čekal, že to bude jako lepší, ale dost mě to tady teda zklamalo, teda musím říct. Co je tady vůbec vzadu? Tady máme dokonce i nějakou čestku, která... ve které něco bude, protože tady budeme moci lovit ryby jenom. No v té truhle není ani prd, takže nemůžeme tady udělat vůbec nic. No, čekal jsem to lepší, jednoduše. Lidi, já to tady asi ukončím. Omlouvám se, ale fakt musím, že jsem to teda čekal daleko lepší. Fakt jsem to čekal lepší. Ale tak nevím, co se dá dělat, no. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště, a ještě u nějakého dalšího jiného videjka zatím, jo. Tak jo, čus.